Milí diváci, jsem ráda, že se opět shledáváme u zpravodajské relace regionální televize RTM, která vám pravidelně přináší aktuality z Liberecka a Jablonecka. Vítejte! Na Jabloneckou radnici dorazila petice, pod kterou připojilo svůj podpis 1400 sympatizantů. Reaguje na možnost zrušení místního gymnázia s více jak 100 letou tradicí. Statutární náměstek jabloneckého primátora Pavel Svoboda oficiálně převzal petici za zachování místního gymnázia u Balvanu. Před 5 lety skončilo v této škole rozhodnutím zřizovatele, Libereckého kraje, víceleté studium. Petenti se obávají toho, že by se tak příští rok provoz gymnázia jen se 4letým typem studia stal neudržitelným. 26. ledna za mnou přišel pan Jan Ulman, pověřený zmocněnec petičního výboru, a předal mi petici za záchranu jabloneckého gymnázia u Balvanu. V podstatě obsahem té petice je to, abych začal jednat s krajem o převodu zřizovatelských práv z kraje na město. My nepovažujeme tohleto řešení za úplně nejšťastnější a proto jsme domluveni, že s paní radní Losovou budeme o věci dále jednat. Samozřejmě je mým cílem, aby gymnázium u Balvanu, které má více jak 100 letou tradici, nezaniklo. Jsem přesvědčen o tom, že to, k čemu došlo, to, že 8leté gymnázium u Balvanu bylo bez náhrady zrušeno, byl nesystémový krok ze strany krajského úřadu v minulém volebním období. A já se snažím od té doby docílit nápravy. Protože ono nejde o to, kdo je zřizovatelem, jde o to, jestli ta škola sama o sobě je funkční. A ta škola v té sestavě 2 tříd 4letého gymnázia, tak jak dneska, plně funkční není. Ta náprava je trošku někde jinde, než v tom, zda by město tu školu převzalo a nevím, jestli 100% nebo nějakým dílčím způsobem ji dotovalo. Ta náprava je ve skutečné reálné optimalizaci sítě středních škol v kraji a za mě tedy stabilizace těch nejlepších škol, které prokazatelně poskytují nejlepší vzdělání. A za takovou školu já gymnázium u Balvanu považuji. Pokud je o to navýšení počtu tříd, tak to by nebylo v kompetenci města, ani kdyby se stalo zřizovatelem. K tomu jsou skutečně příslušné úřady na úrovni kraje a ministerstva školství. V petici je tedy žádost o to, aby gymnázium Balvan změnilo zřizovatele a zřizovatelem byl město Jablonec, tak můžu říct, že já s tímto příliš nesouhlasím, protože si myslím, že střední školy by měl zřizovat kraj, proto my i připravujeme narovnání zřizovatelských kompetencí a probíhá v rámci základních škol, ale i v rámci jedné střední školy. A co se týče konkrétního problému gymnázia u Balvanu, vždycky jsem deklarovala a zdůrazňovala panu řediteli, že má moji podporu, ale musí se tato podpora udělat koncepčně, systematicky, to znamená, že jedině za podmínky, že někde bude označen obor gymnaziální za dobíhající, tady bude zrušen, tak teprve za těchto podmínek můžeme zřídit nový obor na gymnáziu Balvan. Podle sdělení radní Libereckého kraje bude Alena Losová hned po jarních prázdninách osobně jednat v celé záležitosti s jabloneckým primátorem i jeho statutárním náměstkem. Jan Štol, televize RTM. Liberec a jeho okolí budou moci lépe předpovídat hrozící povodně. Město totiž získalo dotace na modernizaci varovného systému. Hladinu Lučního, Doubského a Harcovského potoka budou brzy sledovat nová čidla. Modernizace varovného systému zahrnuje ale i aktualizaci dat digitálního povodňového plánu města nebo pořízení varovného a informačního systému obyvatelstva. My máme nějaké hlásné profily A, B, C a v tuto chvíli má Liberec jenom ty A profily a B profily. Ty C profily jsou důležité z toho důvodu, že my můžeme predikovat i vývoj lokálních zátop. Ty C nemají přímou vazbu na celorepublikové toky, ale mohou nám pomoci předpovědět případné zátopy v lokálních částech města. Jedná se v podstatě o ultrazvuková čidla, která měří hladinu v tom daném místě. Celkové náklady projektu činí zhruba 1,6 milionu korun. Stát ale přispěje částkou bezmála 1,4 milionu. Nejvíce město získá z fondu soudružnosti, 81 tisíc pak ze Státního fondu životního prostředí. Jedná se o celé ORPčko. V Liberci budeme mít ty hladinový čidla toho typu C zhruba 4 a zbytek je mimo město Liberec, ale v našem ORP, to znamená třeba Bílý kostel, Hrádek a podobně.
Systém bude využívat primárně protipovodňová komise. Ta tak bude moci lépe odhalit místa, kde by mohlo dojít k případnému vylití vody z koryta řeky nebo potoka. Ono se říká, že Liberec je předpovodňový město, že to námi proteče, ale to se týká hlavně těch větších toků, jako je Lužická Nisa, ale ty lokální záplavy se mohou stát kdykoliv a oni přicházejí poměrně rychle. Zmíněná Lužická Nisa ohrožuje zástavbu Vratislavic nad Nisou nebo Vesce, dále pak Rochlice, Horní Ružedol, Perštín a dalších 6 městských částí. Vylití Černé Nisy může ohrozit Kateřinky a Ruprechtice. Tereza Valchová, televize RTM. Pečlivá příprava do školy se vyplácí, a to nejen v podobě samých jedniček na vysvědčení snaživých žáků a školáků, ale také ve formě drobných dárečků a pozorností. Jednu takovou odměnu si pro dotyčné připravila též Liberecká zoologická zahrada. Za samé jedničky do zoo zdarma, tak zněl název akce, kterou si pro všechny jedničkáře připravila Zoologická zahrada Liberec. My jsme připravili pro děti, které se dobře učily, takovou odměnu. Všichni, kdo u nás na pokladně se prokáží v pátek 30. v sobotu 31. ledna a v neděli 1. února vysvědčením, kde budou samí, jak se říká, tak ty děti mají vstup do zoo zdarma. Tohle nabízíme školákům a studentům s ručným už opravdu dlouhá léta, já přesně nevím kolik. Samozřejmě větší úspěch to má na konci roku než v pololetí. Je to dané tím, že samozřejmě zoologická zahrada je spíš letní záležitost než zimní, ale máme otevřeno pořád, takže i v zimě to má kouzlo. Ty jsi dostala samé jedničky, předpokládám. Ano. A jak dlouho jsi věděla třeba, že za samé jedničky můžeš jít do zoo zdarma? Od včerejška. A na jaký zvíře se nejvíc těšíš? Na zebry, na lvy. A ty jsi taky dostala samé jedničky? Jo. A od kdy jsi to věděla, že pojedeš do zoo? Když jsme dostali lístečky. A měla jsi radost? Jo. Měli jste samé jedničky? Ano. Ano. A těšili jste se do zoo? Ano. Ano. A ty jsi měla samé jedničky? Neměla. A co tě trápilo? Matematika a prvouka. A o jarních prázdninách plánuje Liberecká zoo i další aktivity. Máme aktivitu novou, kterou jsme nikdy zatím nenabízeli. Přišli s tím kolegové z našeho útvaru vzdělávání. Jsou to komentované prohlídky, na které je ale potřeba se předem nahlásit a rezervovat si místo, protože je vždy jedna od 10 hodin každý den od pondělí do pátku, teďko o prázdninách, od 2. do 6. února. A informace k tomu naleznete na webu. Takže podívejte se do sekce kalendář a je potřeba na ten e-mail rezervovat místo. Ale každý den od 10 bude v zoo Liberec komentovaná prohlídka s průvodcem. Dostanou se lidé i do zázemí, kam se normálně nedostanou, a myslím si, že to bude stát určitě za to. Velkou událostí v případě zdejší zahrady bude též 10. jubilejní ročník tradičního etnoplesu, který se uskuteční letos 14. února. Tématem budou tentokrát zamilovaná zvířata a zoo si v této souvislosti připravila i jeden bonus. Křehká polovička z každého páru bude mít v případě zvířecího příjmení vstup na akci zdarma. Michaela Vlková, televize RTM. Do zásady se po loňské pauze zapříčiněné nedostatkem sněhu vrátila doba začátku minulého století. Do staveníčko si zde dali lyžníci a lyžnice, aby se v dobových kostýmech a výstroji utkali v několika kategoriích o vítězné vavříny. V zásadě na fotbalovém hřišti se uskutečnil 5. ročník recesistického závodu Zásadská pralyže. Účastníci i návštěvníci akce prožili odpoledne plné zábavy s moderovaným programem v režii mužů, žen i dětí v dobovém oblečení na oproti předchozím ročníkům lehce pozměněné trati. Musím říct, že počasí nám přeje, máme přihlášených více než 60 závodníků a do areálu stále proudí další, takže jsem opravdu nadšen a věřím, že dnešní závody se povedou, bude to báječný. Závod je určen v podstatě pro každého, kdo si chce užít dobrou atmosféru a dobrou náladu v našem areálu, a jsou to především závody, které jsou pro srandu, pro legraci a pro dobrou náladu a zábavu všech lidí, kteří dorazí do areálu. Závodníci by měli být oblečeni v dubových kostýmech, ale to v zásadě na naší zásadské pralíži už je samozřejmostí a to funguje velice dobře a bude i tento rok vyhlášen nejlepší kostým. Budeme sledovat hlavně styl a ten čas výsledný. Doufám, že bude taky dobrý, jako vždycky, protože tato pralíže je o stylu a o běhu, ne o závodění jako takovým. Máme disciplínu 1 kilometr krokem telemarským, jak v kategorii žen, tak pánů. Nezapomněli jsme na děti, to znamená, že máme
necelý kilometr pro ty nejmenší naši juniorku, ale budou závody i Renwolfu a závěrem uvidíte závody, které budou takzvaný sprint na 100 metrů a to bude proběh horní části areálu. Já si myslím, že pro obec je takovýhle závod veliká prezentace. Sešlo se tady spousta lidí a hrozně fandíme tomu, že ještě hromada nadšenců, kteří mají chuť něco takového uspořádat a vůbec se takový závodu zúčastnit. My sme prišli zo Slovenska zblížiť trocha tie naše Tatry a tie Jizerské a Krkonošské hory. No a ja dělám toho provienťáka, aby manžel, on je taký smedný, tak ako, aby ako měl těla. Sílu. Tak. To je svátek lyžníků, jako byste. Teď se tady rozhlídněte, to je nádhera. Podívejte se na toho pána, co to tady má všecko na svědomí. Že jo, to je nádhera. Mezi dětmi v závodě na 300 metrů krokem klasickým zvítězil Martin Belda mladší ze Šumburku před Ondřejem Rydvalem z Vysokého a Bárou Vondráčkovou ze Zásady. V běhu žen na 1 kilometr krokem klasickým zvítězila v souboji generací domácí závodnice Pavlína Fischerová před svojí maminkou Líbou Šrajbrovou a Kristýnou Rydvalovou ze Šumburku. Mezi pány první místo obhájil Martin Belda ze Šumburku před hratickým Milanem Štěpánkem a domácím Petrem Růžičkou. Vloženému závodu spanilé jízdy po vozu Renwolf královali loužničtí Kopalovi před Petrem Vondráčkem s Janem Princem ze Zásady a sourozenci Rydvalovými z Vysokého. Ve sprintech na 100 metrů krokem telemarským mezi dámami dominovala Pavlína Fischerová, druhá skončila Kristýna Rydvalová a třetí Líba Šrajbrová. Mezi muži zvítězil Milan Štěpánek před Petrem Růžičkou a na třetím místě skončil také domácí borec Petr Fischer. Jan Štol, televize RTM. Míč, brány, tělocvična a hráči. Podle tohoto výčtu by si zřejmě každý představil sálový fotbal. Když však těmto heslům přidáme navíc slovo kolo, z typické hry oblíbené po celém světě je rázem sport jiný, velmi neobvyklý, kolová. V nedaleké Chrastavě se uskutečnilo semifinále Českého poháru mužů elite v netradičním sportu – sálové cyklistice. Tato soutěž je taková, že oblastní přeborníci postupují do semifinálové skupiny, do A a B. A B je na Moravě a A je tady v Čechách. Ale sem jezdí taky, jak jsou rozlosovaný z Moravy a hrajou tady i z Moravy. A dneska tady je třeba bývalý mistr světa Hrdlička. Jo, takže oni se setkávají už extraligoví hráči. A my máme hráče taky, kteří hrají první ligu, je to Brodský Tomáš a Fadrhons Daniel, který jsou zatím čtvrtí první lize, takže to je jako velký úspěch u nás v Krastavě. Vítězné týmy z tohoto utkání čeká postup do finále Českého poháru. To by se mělo uskutečnit v měsíci březnu letošního roku ve Zlíně. Máme tady 10 účastníků, to je vždycky největší, jak na Moravě, tak tady je 10 účastníků a hraje se to na dvě skupiny a z toho se pak hrajou o umístění. První dva hrajou vždycky o první a druhý místo a třetí místo a postupují tři manšafty. A tady v prostorách této tělocvičny v Chrastavě to je pokaždé? Tady to je pokaždé, ale ta tělocvična už je jako starší. Máme zažádáno, pokud vyjde dotace z Unie, takže by se celá tělocvična předělávala. Mělo by to být snad během letošního roku už. Jestli to dobře dopadne všechno, byli bychom jenom rádi. A jak se předmětnému sportu v České republice obecně daří? U nás v Česku se to zatím těžko rozšiřuje, protože to není olympijský sport a tím pádem je to docela náročný, ale daří se nám docela teďka s těma žáčkama a máme i Chocko, který je novej manšaft v Čechách, jo? Protože v Čechách máme míň než na Moravě. Vítězi semifinále se nakonec stala družstva v pořadí od prvního místa SC Svitávka 1, dále Start Plzeň 1 a třetí místo obsadil tým Start Plzeň 2. Michaela Vlková, televize RTM. V celé škále sportů aktivně provozovaných v Jablonci nad Nisou si vede velmi dobře také triatlon. Není proto divu, že do města pravidelně vítají i jeho významné závody. Jablonecký klasický zimní triatlon hostili místní Břízky. Společnými silami ho uspořádali domácí triklub s SKP Kornšpic, ski klubem, TJ Bižuterií, gymnáziem doktora Antona Randy a statutárním městem Jablonec nad Nisou. Již košatá tradice, 9. ročník letos toho obnoveného zimního triatlonu, kdy vlastně místo toho plavání, co jsme měli před 20 lety bazénu, tak se vlastně nahradilo, že se nejdřív běží
pak se jede na kole a pak se běží na běžkách. Takže to je obnovená tradice, devátý ročník. Zároveň teda český pohár v zimním triatlonu. Je to součást českého poháru, letos jsou ty závody 4 tuším, protože se to hodně omezilo, takže Český svaz dál podporuje jablonecký triatlon a my doufáme, že to tady ještě pár let zůstane, i když samozřejmě ten zájem je jednak daný tím sněhem a jednak těma podmínkama, ale myslím si, že Jablonec po těch 8 letech, kdy tady ten závod máme, si ten závod zaslouží a budeme se ho snažit uspořádat i nadále. No. Teďka doběhly děti od 8 let, jsou vypsány kategorie a teď budou startovat dorostenci, junioři a všichni starší až po veterány, takže tady máme vlastně obsazené úplně všechny věkové kategorie. Je to náročný závod, je to zimní triatlon, kde i běh, i kolo se jede po sněhu, což není úplně obvyklé a konečně pak přijde ta obvyklá část, ty běžky, takže my jsme rádi, že máme takovýhle ideální podmínky. Trať je vedená jednak v podstatě celá kolem přehrady, běžická trať vede kolem druhé přehrady a ta cyklistická trať na horském kole je vedená v podstatě kolem Tajvanu a jede se nahoru k Elektropraze a potom v podstatě háskovými vilami zpátky. Je to rozdělené do několika okruhů, protože každá kategorie má jinou vzdálenost a ta trať na běžkách vede nahoru do sportovního areálu v Břízkách, vlastně na trati biatlonový, protože ještě před několika dny jsme nevěděli, jestli vůbec budeme moc lyžovat, takže jsme to celý připravili v podstatě na tratích, které byly připraveny během celé zimy tady. Za padajících sněhových vloček se zvítězství v hlavním závodě radovali Slovák Matouš Jurečka před Michalem Bendou a Ondřejem Teplým. Ženám královala Veronika Vzoreková před Gabrielou Pohankovou a Danou Chaloupkovou. Jan Štol, televize RTM. A reportáží ze světa sportu se s vámi rozloučím. Na viděnou zase příště.